Dříve než zahájíme dnešní schůzi zastupitelstva obce, bych se chtěl zeptat, či je to tady ta kamera, protože vůbec o tom nevíme, že tady něco takového má být. Co to má jako kamera, pane Žurek? Pořizuju záznam pro potřebu. Dobře, dříve než zahájíme, můžu říct, že za nás, za předsednictvo si nepřejeme, aby tady byla namířena kamera na koaliční poslance, zastupitele. Nechám hlasovat, kdo je pro, aby se tato dnešní schůze natáčela, nebo řeknu obráceně, předsednictvo si nepřeje, aby tady kamera byla. Kdo je proti tomu, aby se dnes natáčelo, zvedněte ruku. 2, 4, 6, 8, 10. Takže zastupitelstvo rozhodlo demokratickou cestou, že se tady dnes natáčet nebude. To dost dobře není možné, veřejná vystoupení záležitosti veřejného zájmu nepodléhají souhlasu zákon 101 a žádný zákon to nezakazuje. Pokud si zastupitelstvo rozhodne, že se tady dnes nebude natáčet, platí zastupitelstvo obce rozhodlo, že se tady dnes nebude natáčet. Pane Žurek, já vás žádám, abyste tam nebyli. Já to řeknu, protože prostě ústava prostě to právo umožňuje a neexistuje zákon, který to zakazoval nebo omezoval. Ani žádné. Můžete nás žalovat, já říkám, zastupitelstvo demokratickou cestou si nepřeje, zastupitelé si nepřejí, aby byli natáčeni. Já si to také nepřeji, abych byl natáčen, tudíž vám říkám, abyste tu kameru viděli. Já to respektuji, můžete postupovat takým způsobem, jak vám zákon umožňuje. Bude pořizován zvukový záznam našeho jednání, čili záznam bude. Jakýkoliv občan má právo pořizovat audiovizuální záznam, z jakéhokoliv veřejného zasedání, veřejného projevu lidí. To znamená vás jako zastupitelů. Proč to nenatočíte na sebe? Proč to otáčíte na nás? Podívejte se do toho záběru, já jsem tam taktéž. Všichni jsou tam. Jsou tam zastupitelé, to znamená neřeším problém občan, který se třeba jenom přišel podívat. Jejich samozřejmě bych musel, ale jako zastupitelé, tady vystupujete ve veřejném zájmu, veřejně, takže je možnost záznam pořizovat, žádný zákon nezakazuje. Žilku, nemáte pravdu. Rozkladem zákona číslo 101 podléhá tento audiovizuální záznam. Ne, to nemáte pravdu. Přesně tak. Jinak se přeruší schůze, dokud to nebylo odstraněný. Já si to nepřeju, teda, abych byl na vaší záznamu. To já vás chápu, ale jste zastupitel, to musíte strpět. Nemusím, já musím jenom umřít. A od vás nebudu strpět vůbec nic. Takže buď to vypněte, nebo se nezahájí vůbec jednání schůze, takže to tady je takový obstruj třeba dělat nebude. Já dělám to, co mi dovoluje zákon. Musíte mu to elektriky. Minule vám začal dokonce i fotka, si vzpomínám. Paní Andrlíková tady fotila a já se bouří. já jsem to neřekl. Tak to vypněte a bude klid. Pane Žurek, já vás žádám, aby ta kamera byla vypnuta a mohli jsme řádně zahájit schůzi dnešního zastupitelstva obce. I ve vztahu tady k těmto občanům, kteří přišli a chtějí slyšet to, co je programem dnešního jednání. Já si stojím za svým, prostě já zákon. To přesto hlavně mě nedostí vlastně tam. Možná, že píče Přesně Když dám čepici a to vyšetěte, jestli tak kladně jednání. Když to občaní nepřeju, tak to vypěte, pane Žurek, přece, ne? No, to mám na to vyčnou, to má zaprdlej. No, já si mám dobře přečíst rozklady. A jak vypněte kameru napřed, pane Žurek. A potom čtej. A potom si rozkládejte, co chcete.
Jedním z užitečných nástrojů šířit informace o dění ve vaší obci, pořizování záznamů ze setkání. Ale to si nechte doma, to šete vaši. Záznamy ocení především lidé, kteří chtějí povinnosti nebo přímo na zasedání. Něco vykládáš tak doutní, a Zajímá tady tyto věci, co nám tady Dovoluje čtete. pořizovat ze zasedání záznamy a Aspoň doutní. zveřejňovat. Avšak pro nahrávání platí jistá pravidla, která musí nahrávající dodržet. Zveřejnění Musí záznamů nahrávat, je že vztah na obec, tak kdokoliv jiný, soukromá osoba, spolek. Obecně platí, že za bezpečnější podobu šířit takový záznam lze pouze se souhlasem daného člověka. Však není třeba v případě, že někdo veřejně vystoupí v záležitosti veřejného zájmu. Souhlas je tedy třeba jen na pořízení a šíření soukromých projevů, případně snímání pasivních diváků. Lze tedy pořizovat záznam zastupitelů během zasedání, protože jejich projevy na zasedání jsou zpravidla veřejné. Stejně tak je možné pořizovat záznamy občanů, kteří na zasedání zastupitelstva vystoupí a vyjádří se k projednávání. Nahrávání občanů situací, které nemají souvislost s zasedáním, například soukromé rozhovory o přestávce, je potřeba jejich souhlasu. Doporučuji mezi svědky souhlas i nahrávce diváků, ačkoliv je zde spotřeba souhlasu sporná. Získat souhlas můžete i nepřímo, přítomné je možné informovat o nahrávání a následném zveřejnění a dát jim možnost vyslovit nesouhlas. Informovat dopředu o nahrávání však musíte v každém případě, kdy se této roli ujme sám starosta. Vypněte to, ať můžeme začít. Vypněte to. Prostě mám na to právo. A On právo používá proud, který platí. Jdete obec. proti všem. Podívejte se. Ale jako, To se bude že platit? všichni prostě jdou soulad se zákonem. Strašně Zákon jednoduché. říká, nikde neexistuje zákon. oni nejdou proti zákonu, ty lidé, kteří říkají, že to tady, že nechtějí být. To nejde proti zákonu, to je, oni si to jenom nepřejí a sami říkají, že nechtějí, aby tam ty jejich řeči, co tam budou v blízkosti té kamery, byly zaznamenávány a tak dále. Oni by tady Mám museli dotaz, sedět- jaký je rozdíl mezi pořizováním audiozáznamu z kamery a audiozáznamu z Ten diktafonu? audiozáznam zůstává tady na obecním úřadě, kdežto tato kamera se nese domů a slouží k těm účelům, že se to nosí po úřadech, pane Tomeček. A já si nepřeju, abych byl zítra někde v Holešově, tam předává jako videozáznam z dnešní schůze na úřadě a tak dále. Sice já z toho nemám žádné obavy, ale nepřeju si to. To je veřejná schůze. Pořád. Můžu se taky zeptat? Informace, co se tady projednávalo, může vidět každý. A pokud se stydí za své projevy, Já se nestydím, já se nemám za co stydět. pak by mě nemělo vadit. Vadí mě to. Toto mě vadí. Nezlob se na mě, abys mě šmíroval na hřišti a nosil to po úřadech. Já si to nepřeju. Moment, teď se řeší kamera. Můžu mít dotaz ohledně toho audiozáznamu z diktafonu. Ten není volně dostupný veřejnosti? Není, ne, ten slouží pro pořizování záznamu a pro pana Žurka, pokud si po něj zažádá podle zákona 106, tak se mu poskytne a víme, komu se přesně poskytl. Konkrétní osobě. A pokud tato šíří dál, tak víme, odkud vítr fouká. Jo? Když to tady nevíme. Omlouvám se, můžu se zeptat, je potřeba v tomto případě vědět, odkud vítr fouká a proč? Prosím? Jestli je nutné vědět, odkud vítr fouká a proč? Určitě, To protože jsem 25 let neslyšel, já se omlouvám. Jo, výborně, to rád, pane Parádní Mirko, formulace. já si myslím, že tu nejste. Ne, to bych se nenechal mít. Tak, už já víte co, nechme to, protože já, nevím, jestli vážení spoluobčané, vážení zastupitelé, já vám řeknu jednu věc. Věřte mi nebo ne, já nepřistoupím na hru pana Žurka v žádném případě. Já jsem Petr Hobil, občan této obce 60 roků a nejsou z Prahy. Já jsem z Kostelce. Já jsem vám jenom tady chtěl dokumentovat, proč my jsme říkali, že tímto směrem nepůjdeme. Vy jste to tady slyšeli, tu reakci, a já bych vás nerad zdržoval do 3 hodin do rána, než se jeden člověk, a možná on by se ani nespamatoval, že by svůj názor změnil. Já vám chci dokázat, že jsou tolerantní, vstřícní a že dovedu jako překlousnout lecos. A pokud tady vydržíte až do závěru, protože my musíme projednávat body, které jsou potřebné pro tuto obec.
Toto je podružná záležitost, kterou asi překousnem. Já se vás zeptám, zastupitelé všech, ještě možná znovu po tom mojím vystoupení, co tady bude. Protože zrušit tuto schůzi je výsměch našim občanům skrz jednoho člověka a to já bych nechtěl. Takže já vás žádám, pochopte to. Myslím si, že se nebudeme mít za co stydět, jak tady vystoupíme a co odprezentujeme. A zrušme to naše rozhodnutí, které jsme hlasovali. Prostě kameru tady strhne. Kdo je pro, zvedněte ruku. Pro co? Proto, aby ta kamera tady byla. Ať to je to jednání běží. Já jsem tolerantní, nic jiného nám nezbude. Je skrz jednoho člověka, jestli bychom tady měli tuto schůzi zrušit, by bylo špatné. A já mu tam bundu na kameru házet nebudu. To bychom zase řešili spoustu věcí, možná ministerstvu vnitra, jako je to běžné dnes. Takže to je proto, aby jsme mohli tuto schůzi zahájit i za tohoto stavu. Zvedněte ruku. Já ji zvednu. Vy nemusíte ji zvedat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobře. Tak jsme se posunuli kousek dál.